Skončilo rychle ta partie, tak co se dělo, Najdor zastřelec E3. Tady Bílý zahrál zajímavé H3, to teda určitě pokračování, které není až tak časné. Hlavní varianty jsou stahem na F3, dáma D2, velká rošáda a útokem na královském křídle. Bílý šel H3, zajímavé pokračování a dáma F3. Takže opačné rošády. Aby o tom, kdo bude teda první, je zde C5. Přemýšlel A4, zajímavé. Normální tak asi dáma C7. Se nehrál, Bílý asi byl si vzít na E6, předpokládám, nevím teda, jako to měl myšlenku přímo. Že to není jasný. Jestli chtěl zahrát, možná chtěl zahrát takhle. A snažit se využít toho A5 jako oslabení pole B5, že by ten kůň taky může někdy na B6. Střelec na B5. Černý by nejradši, Bílý by nejradši ty figury černého nějak pozastavil a pak se věnoval králi, taktéž toho černého. Je zde C5, černý obětoval pěšce, A4 klasicky, kuň A4 a kuň D7. Černý teda má už volný sloupec, ale má pěšce méně. A teď jde o to, jestli se bílému černému podaří nějaké B5, aby to rozbalil dál na toho krále. D5, kuň E8, A3. No, takže zatím to B5 nijak nehrozí a vypadá to prostě, že ta kompenzace černého je, zatím je, není vidět tu kompenzaci. Střelec B5 je na snadě a Bílý si jede na svém písečku B4 král B2. B4 je velmi hezký tah a já si myslím, že zcela v pořádku, protože bere jezdci pole na C5. Tady jde o to zastavit ten útok. B4, kuň D5 a tady strategicky stojí, protože úplně na výhru Bílý. Úplně prohrává pozici za černého, kterému se vůbec nepovedlo zahájení. A má pěšce méně a vlastně už čeká akorát na to, kde to dostane. To se mu vůbec nepovedlo. Skvělá práce bílého. Tady opravdu nemá co hrát. Stojí úplně na prohru. Střelec C6, lahůdka. Dáma C6 nejde, protože ztrácí tady. Ztrácí dámu. A v dalším tahu zahraje dáma kuň B5. No to je koncert. Strategický koncert. Střelec B7 ještě famózní, tak to asi se černému dlouho nestalo takhle prohrát. To si z něho udělal trošku už legraci. No tak to byl skvost absolutní, teda to si z něho udělal obrovskou legraci, Vavulin z Višnu Prasana, nebo z Prasana Višnu. A překrásná výhra bílého, pravdu rozdíl třídy, to absolutně se mi povedlo zahájení, absolutně bez šancí. Pěkně.